Zavolali jsme 6 našich streamerů, kteří se budou navzájem hodnotit na stupnici od 1 do 6. Ten, kdo stojí na čísle 1, se s otázkou nejvíce stotožňuje. Za kamerou sedí porota, která pořadí hlídá a má právo ho pozměnit, pokud se jim nebude pozdávat. Tak jdeme na první otázku. Kto má najväčšiu šancu skončiť vo väzení? Dobre, na jednotku Kapesík na jednotku. Ale já jsem v životě nebyl nelegální. By som dala Nesta, neviem. No fakt na Ty, jedničku. či nie? Hej ty. Dominik vykradl trezor včera. Ne, Dominika na dvojku. ne, vôbec Nesta, kamo. Ja na dvojku? Hej, ty tak kratíš daň a tie veci. Tak potom nemôžná najít. Ale tak když se bavíme o tomhle, tak možná já trojku. Ale já to umím chodit. Ja myslím najmenej Tatiana. Ja ostanem. Neviem, staril som si, myslím, Já bych ještě flipnul Dominika. Ja tiež. Dominik si myslím, že All good. No a porota sedí, já si myslím. Jak je to správne? To je najbohatší. Spike. Spike, 1. Spike 1. Dominik 2. Dominik. Ale ja neviem, čo on má. Čo keď má bohatých rodičov a Ty jdeš určitě na trojku. Nie. ty. Počkaj, ticho, ona má bohatú rodinu. Ty na trojku. Pozri sa, aké má hodinky, kámo. Hodziny, to sú Sú Breitlingy. tisotky od babky. Kapesníkos 4. No ja hrou Valorant, tak v pohode. Že Valorant. Ja myslím, tuto je to také... Asi Ty poď. doprostřed. Tak my sme tak 4/5. Počkej, jakože Vašek nejmíň, jo? No? Ne? Je bohatý? Jsem viděl Vaškovo portfolio. Počúvajte, čo klameš? Mám zavolať daňovákom? Čo nepriznávaš? On má nejvíc na YouTube z nás. 150 000? Ne, tak počkej. Tak ty jdeš... No, my sa posunieme len. Nie, počkaj, Vašek 3, Nesta 4. Jak ja 4? Má ty plus kick, kámo, 95%. To moc dobře vím, jak to funguje na Kiku, takže možná bude za chvilku i tady. Já mám dotaz, kolik jsi prodal těch domů teda? Já jsem prodal jednu garáž, no. Kdo je nejvíc tvrdohlavý? Starý 1. Já jsem dost taky. No, on je viac. Myslíš? On 100%. Dobre, tak 1, 2 isto. Ale to musí byť to až extrém, že aj keď vieš, že nemáš pravdu, tak aj tak si stojíš za tým. No tak by si bol 1, lebo pamätáš si Death Night Incident na Vovku s Fetim? To ja som neurobil zle. No tak to mám pravdu, ale... Kamo, tak ty pojď sem rovnou. Ale Porota, může být takhle? Vašek je podle mě moc vysoko teda, ale nemůžu říct co zbytek teda. Som ja. No jasně, to, že jsi na Kiku, znamená, že chceš jako svůj názor, že jo? Je to, súhlasím, je to fair. Takhle asi OK, ale myslím si, že ženská je pořád jako... Čo? Aha, no. Čo si povedal? však práve, že ženy sú tvrdohlavé. Tatiana na 0. Já si taky myslím, že Vašek je takový jako Hej, pasivnější. taký kliďas. Jo, no tak pojď, tak se ať pojďme se. Jak ho dali na 6. A vidíš, jak si s tým súhlasil? To nemôže tvrdohlavý človek. Jo, no tak a to je jasné, no. Kdo je nejsilnější? Kapesník. Ja idem na konci. Nejsilnější. Ja som mimo formy. Ale já jsem úplně mimo formu, ale jako Kancer vypadá jako, že... Ale kancera by som rozmontoval. Kamo, on dělal kickbox. On je mistr Evropy v kickboxu, On ukaž má to. 3 tony zase, to je p***na, chápeš? Kamoško, zhasli by svetla a konec. Ja by som bol jak anakonda. Ale ja som len proste masa, chápeš? No ale Tatianu bych dal jako určitě 4. Dominik, ty bys mohl jít na 6. Nechceš ísť do p***y? Ty na 5. Ty s Váškom proti mne do Clashu vás rozmontujem obidvoch. Jedna vedľa. Tak. Tak ťa nakrútim. Kdo by se nejvíc zaprodal? Já. Ja taky. Já mám rád penízky. A ja tiež, ale... Nesta 2. No kdo by vzal třeba tu nejhorší spolupráci prostě pro ty? Išiel by si do Clashu? Kdybych neměl povinnosti, klidně. Nie, teraz, keby za tebou prišli, tak sa vymente. Ty by si šiel aj teraz. No já bych šel teď hned, no. Jo, takto si myslím, že to je OK. No starý na 5, ty si veľká divočina na 5, kam. Kdo vypadá nejstarší? Zabudni, on vyzerá jak 40-ročný kamionista. Choď do na jednotku. Dobre, budem na 2, ale ty ideš na jednotku. Prečo? Lebo ty si starý, ale... Dobre, tak starý na jednotku, poď. Prečo? Strihni si. BO1, raz, dva, tri, go, hej? Dobre.
Raz, dva. 3 z 5 lidí ještě nemají sub na tomhle kanále, tak klikni na odběr a like, je to za free a my uvidíme, že tě tenhle content baví. Raz, dva, tri, go. Čauko. Oficiálně starý není starý. Nie, to není o tom, že kto je najstarší, kto vyzerá najstaršie. Kamionista tu je, chápeš? Home sweet and the bun. A koľko máš rokov? Ja? 25. Aha. On je tady nejmladší. Počkaj, a na koľko vyzerá? 24, ní? Na 32. Kamaráde. Kdo by přežil nejdýl na pustém ostrově? Ty mizí na 6, kamaráde, s tvojím príjmom kalórií. Afonso, nemyslím si, že 6, kámo, lebo ja som akože survival. Ja nie, ja by som prežil, kámo, ja som lovec. A koho bys tam lovil? Kámo, ale to by si musel loviť mamuty, By som chápeš? skákal rybičky, aby som do zúb chytal ryby, kámo. A ty akože prečo jednotka? No 100%, kámo. Prečo? A ty čo by si robil? Však ty by si imitoval strom len. Za prvé som rybár a mám Chodíš na ryby, to mě začali, kámo. To, že chodíš na ryby, neznamená, že bys přežil. nízky príjem kalórií mám, chápeš? Ja jem málo do dňa, čiže ja by som vydržal dlho bez jedla. Jak uděláš oheň? Jakým kamenem? Kamenem? Ja by som nepoužil kamen, A kámo. jak to udělal? Ja by som trel paličky o seba, kámo. Drevené. Zrobíš dieru do jednej paličky, obcháš druhú a treš o seba, dokým nevytrenieš trenie a dáš tam trošku ony a ideš, bomby. A jak bys to vyřešil s vodou? Zobereš listy, hej, dáš slanú vodu do nejakej kade, tá kaďa sa začne vyparovať, od tie listy tečie čistá voda dole a tá soľ sa drží na listoch. Kámo, pozeral National Geographic pred týmto isto. Já bych klidně šel až takhle, jestli Tatiana viděla, tak. Vieš variť? Viem. To by som mal napríklad problém, aby som jedol len proste rybu upečenú a jedol by som. A tak to je základ. Kdo by byl nejlepší rodič z vás? To je najbližšie. Spike asi. Spike. Asi jo, a Spike asi, no. Potom Tatiana druhé miesto by som dal, lebo si proste žena a máš som materské žena. sklony. Kapesníka by som dal na posledné. Nie, Ne, pozor, abych byl skvělý otec. skade vieš. Já mám rád děti, jakože si s nima rád hraju. Pozor. Ale ne jakože Ježišmarja, dobré, jdu na čestku. Ne, daj kľudne, Ale ne, že si rád hraju s dětma, prosím. Co? Ale pič. Kámo, máš... Kat! Kdo je největší gambler podle vás? Jo. Ale kámo, ja napríklad som gambler. Pozor, já jsem vylečený gambler. Tak asi běž, tak se posunu. Ja som v CS-ku točila veľa. Aha, no tak já jdu možná tu. Když mi bylo 14, tak jsem přišel o všechno na CSGO lounge. Kdo je nejlepší FPS hráč? Asi Spike, keď bol pro, kámo. Jo, no tak Kancer, ne? Kancer je pro iné. Ježiš, ty si tiež. Když to mě hodnotí, tak Vašek to dotáhl dál v rámci jedné konkrétní hře, takže by měl být tady. Já jsem PUBG nebyl tak vysoký, jak on byl v Evropě, ve Valorantu. Kapesní kosnic, jo. Ne, já jsem úplně skvělý ve FPSku, však já jsem měl Global Elita v Counter Strikeu, ale ve Wingmanovi, no tak no nic to je jedno. Kdo se nejlíp oblíká? Já bych řekl, že Spike určitě jednička, Tatiana druhé. Tatiana druhé určitě. Videli ste tie jeho kroksy, čo nosí doma? Dominik, ty love máš, domluvíme, já ti dám nějaký oversized jeans, you know, Yeezys on feet. Aj tak, ale chat, teda, jak to... Chat! Čaute, chat. Aj tak v konečnom dôsledku rozhodnú ľudia v komentoch, chápeš? Takže to mi je jedno. Doplně vypadáš dobře. Ja si mi tiež myslím. Kdo je největší introvert? Ja. Já taky přijdu jako dost. Asi, hej. A ja som veľmi. Ja sa hambím. Kamo, Já ne. No, já bych šel možná trošku doprostřed. Nebo třeba já se bojím i jako doktorovi volat a třeba přítelkyně jí za mě zvedá, když přijíždí To je kurýr, pravda. že já nemám rád jakože hovory, no jako, nebo Ale ti to nechce dolů. znamená, že no hambí, ne, že... já bych možná šel, Ale jak mě vezmu tohle, já jsem jako takovej, že mám rád a nabíjí mě lidi. Možno nestička, kapesník. Asi, hej. Kapesník, introvert, bobík. Kdo by přežil zombie apokalypsu? To je stejný jak ten ostrov. Tak to není stejný, kámo, to není stejný. Určitě první spalíš, kámo, je můj jediný střílet. Byl bych ozbrojený? ale tak to si musíš nájsť. No tak bych měl z domu, že? Ja si tu ostanem. A bro má doma, chápeš, ten si nemusí nájsť. Keď máš doma ganu, tak si proste ho vyhodil. Čo teba by zbadal normálne z kilometra zombik, ty si v tráve a nehýbeš sa. Kamoška by som proste len chytil a chargeol proste. Co uděláš jako první, když prostě sedíš doma a najednou slyšíš sirény a v televizi prostě, že je zombie apokalypsa a prostě šíří se to hrozně rychle. Co je první prostě, co uděláš? já mám Infinity Glitch, jak bych přežil, byl by vlastně dům a kolem domu bych dal běžící pásy, takže ti zombíci by nemohli jít a furt by Hej, utíkali ale na těch... elektrinu by si ho... Ne, to by aby si bylo z nabil. větru, to by bylo z větru.
Měl bych jak bys to postavil větrníky, celé? já to mám úplně všechno naplánované, já to úplně vidím. Takže bych vlastně, a jídlo bych měl zahrádku. Měl bych brambory, vodu, prší. Se vrátíme k tomu, kdo je největší lhář, teda už víme, teda, tak je to dobrý, vole. Ale... No, aby som proste išiel na policajnú stanicu a... Pomoc. Nie, ja by som išiel, zobral arzenál a proste len do stredu zastal a... No tam máme doma kúsok takého zbrojenia, tak by som to zobrala, išla by som do pivnice, kde sú konzervy a taktiež nie sú tam vstupy akože z okien, že by sa nedostali len jedným chodom, aby som čakala. No tak Nesta, jakoby se vymieňte. Ja ako ja, však to bol normálne Kamo, najlepší... ty si legit povedal, že by si šel fajtiť do mesta. Išiel, kamo. No jasné. Ja by som A mě na policajní stanici kamery první policajt, že něco krásně chyb odbouchne, vole. Maďarsku vlajku by som zapíchol. Na koni. Až ten pás, víš co, to Dal zásobníku. som si jak Rambo, aby som iba chodil. Kdo je největší talent na sporty? Já jsem tlustý. Tak ale počkej, keď zarátaš, keď máš 14 rokov, To je jedno, ale tak musím mít talent, že jo? tak ja som hral prvú ligu vo futbale. Kamo, ale ty Dominik, si bol... to nikdo to bude veriť doteď. To vy ste dostali 15-0 každý Ale zápas. proste som tam bol, chápeš? Ale bol. A hrál si v základu? Ja som hral FK Baník, kámo. Prípravku, ale bol. Ja som ako taký... Já jsem byl ve výběru jako do představy do druhé ligy. Malý Když jsem Ronaldo, měl zlomený kámo. biceps. Tím pádem kdo měl největší sportovní so sportom, úspěch, ne? yes. Kapesníkos. Tak kapesník jsem. A Dominik, jestli hrál prvou ligu v fotbale, tak těž. jsem. Dominiku, vyhráli jste tu ligu někdy? Nie, my sme dostali Ale i tak první ligu. ale druhú ligu sme vyhrali tým pádom stále. Tatiana taky chodí běhat, ne? Běhám půlmaraton. Ja som 10 rokov sa učila bojové umenie Josika Budo a potom chodila na také školské súťaže, hej, celoslovenské florbal, vybíjana. Akože ja som bol kapitán v každom týme, takže ja som akože tiež ako taký, ale... Teď nedávno livestreamovala nějaký maraton, to Dominik jako vůbec. No, já jsem Táťanu dal na dvojku. Dominik 0 maraton, tak dělá jeden maraton. Vy degradujete jako Lokomotivu Košice? Kamo, keď budeš hrať prvú ligu Jak dlouho? a budeš chodiť autobusom na majstraky a budeš dostávať zadarmo bagety, tak sa môžeme baviť. Autobusem na mistráky jezdí v Neratovicích u nás už, ty vole, to už jako je normální. Já jsem byl na MČR Piškorek v České republiky. Tak ty tam vlastně. No já bych Tatiana určitě na ja by trojku som to teda. dostala. Budeš tam. A tady se pohádejte o tom, no. To si hrál jako celkově 5 let fotbal. No jasné. Ale veď len stál tam jak stĺp. Ale U13. Takto stál v obrane. No ukáž. A jdeš. Chápeš? Já jsem nechtěl spadnout. No poď kľudne na druhé miesto. Ale ja si myslím, že prvá liga to by mal byť na druhom mieste. Ale prvá liga v 13 rokov. Ale hovorím ti, že to bol len solný stĺp, o ktorého chodili okolo neho, chápeš? Kamoško, na čo vyprávaš, keď by si ma nedobehol ani? Nie? Ne. Kamoško, ja ti hovorím, že ja som mladý Ronaldo. hej. R9 som bol. Už som Kamo, ty retirenutý. si toho Ronalda zjedol možno tak. Čaute, ak sa vám video páčilo, dajte vedieť do komentáru, s čím nesúhlasíte, dajte odber, like a vidíme sa pri najbližšom videu. Take down. Čau, ty Pardon, čaute. Pa, pa. Čaute.